večer. Nádhera, to dneska natočíme. Mami, řekni mi, kolik má nejdelší básnička rýmů. A mami, pověs mi, může i sněhulák dostat rýmů. A proč někdy, když zazlobím, říkáš, to se mi snad zdá, asi se tím trošku uklidníš. Protože sama přece nejlíp víš, že každá máma by chtěla kluka jako jsem já.